pojďte holčičky, pojďte za mnou. Ježíš, a kde pak máme tu druhou? Kde pak ji máme? No šup, šup, šup. No už nám sem spěchá, už nám sem kvačí, no já jsem to taky dneska měla těžký teda. Do toho ty povodně a já jsem taky z toho celá rozvrkočená. Tak kočky, vy nám prej zaspíváte vůně. Čeho? Vůně Badriánu. Jak to voní? Hezky to voní, tak hlavně, abyste nám to hezky zaspívali. Takhle, že já už takhle utíkám pryč, celá se takhle schovám a dávám mikrofon. Pojedete na mikrofon? Pojedete na mikrofon, jasný, ať vás pořádně slyšej. Takže holky, jdeme do toho vůně Badriánu. Nestačíme na to rozum kočičí. Mňau, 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 mňau. Jak tu vůni ucítím svým nosem, zapomenu kam jdu, nevím ani kdo jsem. Vůně Badriánu, krtkou zakličí, a nestačíme na to rozum kočičí. Mňau, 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 mňau. Ta je lepší než ve vůně jídla, letím za ní, nerost má mi křídla. Vůně Badriánu, krtkou zakličí, a nestačí na to rozum kočičí. Mňau, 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 mňau. A když spadnu a lížu si ránu, ach ta vůně, vůně Badriánu, vůně Badriánu, krtkou zakličí, a nestačí na to rozum kočičí. Mňau, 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 mňau. Výborně, výborně, mně se to líbilo hrozně moc. A co